Ne, nevidím, nevidím, co? Cheater. Unword news free Apache word, word gay gay gay. A už za chvilku budeme dělat Gangnam Style určitě, ne? Asi jo. Ale... To víš, že jo, už tančím, vole. Kdo to dělá, máte tušení? Ne. Já se to vypnu. Ok. Tyjo, to je silně... Jsou oni, ten McCormick a tyva je zabanuju. Je teda divný, že nevidím na mapě ty Rusy nikde. Ale máte to scripts log. No. Soubor. Takže no. Tam by něco mělo být. Vytáhneš duby, ty to vytáhneš ten, já ho neloguju tady v Dartu, že mi to zasíralo tu linku.